Částí mojí práce jsou samozřejmě právě výjezdy do regionu, abych se seznámila s činností různých organizací a institucí, ale taky samozřejmě, abych se potkala s politiky. Než jsem měla možnost se potkat s vedením kraje, současně vedení obce Ústí nad Labem, ale také jsme zamířili do Litvínova, kde jsem se setkala s radní a s vedoucí sociálního odboru a pak jsme společně zamířili do sociálně vyloučené lokality Janov a kde jsme navštívili komunitní centrum Libuše, abychom společně podebatovali o důležitosti komunitní práce, což je jedna z mých priorit, kterou budu podporovat jako součást práce s romskou menšinou, kde vidím jasnou cestu ve změně. Pro mě je důležité, když vstupuji do sociálně vyloučené lokality, abych se potkala s místními lidmi a převedla právě ty politiky, abych mohla vytvořit prostor k diskuzi a poznání, co trápí místní komunitu a politici měli možnost vidět velice zblízka život Romů ve vyloučené lokalitě. Jsme dneska byli v komunitním centru, protože prostě tato práce je důležitá terénní práce tady u nás v Janově, ale ta komunitní, to je opravdu základ. Jsem poznala paní vládní zmocněnkyni, protože pro mě je to čest. Ty lidi, kteří skutečně jdou zatím, chtějí té své komunitě pomoct, dokazují, že to jde. Že prostě, když se chce a když mám tu vůli a chuť a možná i samozřejmě to okolí a prostředí, takže dokážu mít něco víc a je příkladem a to je prostě důležitý. Tady s Romama společně se snažíme restaurovat vlastně ty sousedské vztahy a který nám nějaký problémy, který nám v tom překážejí, tak určitě je dobrý, když máme tu možnost to těm lidem říct a o to je lepší, že přijedou sem přímo vlastně do lokality a bylo skvělý vlastně, že Lucka chtěla právě se bavit přímo jakoby s lidma, že i ty lidi, přestože jako toho prostoru nebylo tolik, tak ale měli možnost se s ním vidět, potkat a ty svoje věci, jako, které zase oni mají jako z toho každodenního života taky sdělit. No. Vidím, že tohle to místo poskytuje lidem nějakou možnost pomáhat. Vlastně o to, že plnit si sen a být z toho geta prostě pryč, být prostě v tom životě lepší pro tu rodinu. Součástí výjezdu bylo představení krajského romského ambasadora, což je pozice, která má právě iniciovat v komunitách, romských komunitách, zakládání neformálních struktur a iniciovat komunitní organizování Romů, aby Romové se začali podílet na změně toho obydlí, kde bydlí, aby Romové měli možnost opravdu se vyjadřovat k věcem, který se týká právě toho místa, kde žijí a měli možnost taky se potkávat s politiky. To je vlastně naše cesta a náš prostředek prostřednictvím toho ambasadora, aby mohl zprostředkovávat kontakt s místními organizacemi a také s politiky.